jestli se rád třeba připojí k připomínce k rozšíření výroby v továru Lepko Chrášťany, která má vzpomínky, mají být do 24. myslím, podaný, tak zde se může připojit taky, protože městská část má větší váhu, než občan by tam dal. Myslím si, že to tady trápí občany. Ohledně Lafa Chrášťany, jestli jste si všimli, tak my jsme intenzivně jednali, já jsem intenzivně jednal s okolními starosty obcí ve Středočeském kraji. Jednali jsme přímo s Lafem ohledně toho zápachu, který se tam šíří. Oni přestože z hlediska měření a limitů nepřekračují nic, tak investovali několik desítek milionů korun do nějaké čističky, kde to prochází nějakými technickými a dalšími záležitostmi. A zatím to vypadá od dubna na běh zkušený provoz, že se to zlepšilo. Ohledně toho navýšení nebo nenavýšení výroby, ta z hlediska toho zápachu podle mých informací neřeší nic. Občany městské části trápil převážně ten zápach, a ne to, jestli tam vyrobí 10 nebo 20 pytlíků pro psy, žrádla pro psy. Takže tam podle mých informací skutečně je zejména důležité, aby tam se nešířil ten zápach, a to si myslím, že v tuto chvíli nějakým způsobem se asi daří plnit. Uvidíme, jakým způsobem je to bude fungovat dál, a s vedoucím stavebního odboru se dohodnu, zda vůbec máme šanci tam ty připomínky uplatnit, protože my přesto, že jsme městská část, tak nejsme účastníky toho řízení jako takového a máme úplně stejná pravidla, byť jsme městská část, a stejné po kompetence a pravomoce jako kterýkoliv občan městské části v tomto konkrétním případě.